Počkej, to je akorát za... Mně to krešlo. Už jsem tady, hoši. Já mám takový problém lehčí. No. Co je zase? Já mám černou obrazovku. To je pičus. Vy retardí, kámo. Vždycky se něco posede prostě. Invitni Jak mě. to mám brát, vole? Já tě nevidím, vole. Jak jakože mě nevidíš? Ty tu nejsi. Krása, A co ty, Míro, seš joining tam? gooning session. Jo, vole, joining gooning session, dej mi chvíli. Já tě tu nevidím. Hoši, proč se nedokážem joinout ani do té skurvený hry? Život gamera je tak těžký, hoši. Já mám nějaký zmodrej, tam jde úplně jako raketa, kámo. To jsem já, vole. Je tam Oh, píče, ne. tak já letím. Ok, žiju. Au, jak to se Mrtvej, dostal? mrtvej. Pak je ženská. Mrtvej, Mami. mrtvej. Pojď, vezmeme auto nějaký. Dá se tohle řídit? Ne, to se nedá řídit. Jo, dá se to řídit. Dělej, vole. Dobrý, to tu. Bacha, borec! Dej mu. Dobrý. Babo. Hoši, ty jsou tu na... Mrtvej. Mrtvej. Babo. Jo, jedu. Kde je to auto, vole? Kde jsem ho nechal? Já řídím, hoši, já jsem tady pilot. Formule 1, Okay. jedem. Tady je helikoptéra. Ne. Jo. Helikopter. Někdo tu je. Tady přímo, borec. Nasedám. Ne. Ty zmrt. Sorry, hoši. Žijete? Merku. Dva. Oh shit, žiješ? Tady borec. Shield dole. Dobrý. Už nikoho, já nemám žádné armorplate, nic. Tak se ho nasaď, vole. Nemám žádné. Ale máš nějaký určitě. Nemám. Tady dole, přímo před náma. Tady. Záda, dva. Oh shit, žiješ? Tady na hře. Mrtvej. Jo, jdem dolů nějak. Inteligentně, ale. Za náma, tam na ty střeše. Jo. Nejen tam. Hoši, u mě jeden. Jeden mrtvej? Dobrý. Oh, sorry. Kámo, já jsem se leg, vy jste střelili po sobě, vole. Tady je. Mrtvej. Skydem dál. Tam vzadu je někdo, jsem viděl mým okem. Něco slyším za mnou. Kde? Nahoře. Kde? Jo, tam. Mirku, dělej, snajpuj, vole. Já jdu za ním, do toho baráku. Jdem na něj. Je tu necháte. Ano. Není tu. Hoši jsem v té Je tu, na střeše. Nahoře. Nalevo, za tebou. Já jsem tam už byl. Dobrý, ale dal jsem gulag. Jsem říkal, že je za tebou, když jde země. Je mrtvej, vole. Dobrý, konečně, ty vole. Má mega dobrou snipu, ty vole, jsem mu vzal. Počkej, ale ona je zóna, dělej, vole. Kde jste? Pingněte. Tady. Jo, jdeme, na to. pojď. Kde seš až? Jeden mrtvej? Druhý mrtvej. Pohni. Pojď, dělej, vole. Dělej. A musíme jít. Hoši, tady je někdo. Jo. Dám ho. Tady přímo, vole. Dobrý, mrtvé. Vím jenom. Tady jsou, tam mám přímo. Další mrtvej. Tady borec. Bacha zóna jeden. Týpeček vzadu, nemá shield. A dobrý, on zóna odleď. Jakube! Borec mrtvej. Ne! Kde? Nahoře, na střeše, za tebou. Gulaky mu samozřejmě být jenom jednou. Vedle mě. Takže ty už jsi mrtvej. Jo. Kurva, já už jsem byl. Au. Kde? Tam na střeše! Ne. Je na střeše. No tam vlevo na té zelené budově, za tebou přímo teď. Ano, tam, dělej.
My nejsme ani... A proč jsme taky sípli? Proč jsme se nedrželi spolu? To je právě proč jsme nechcípli, kámo. No, protože jsme se nedrželi spolu. No právě, neumřeli se kvůli tomu, že jsme se nedrželi spolu. Právě kvůli tomu jsme chcípli. Teď si řekl, že se kvůli tomu nechcípli. Ty kostka. Já moje uši. Koti. Jsem nejlepší. Nikdy neprohrávám, nikdy neprohraju. Slyšíte to, co já? Ne. Ano. Píp, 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 píp. Kam jde? Jdeme, nevím, vole, kam. Moucha mi Ještě leze. pozor. Ah, ty vole, ty debila, se tě lék. Co? Jo, už jsem ho zabil. Dobre, podle mě, že ho nevyžere nic. Já mám machine gun. Já mám kilo. Osvi tak vzadu tamhle. Ty vole, Ondro za tebou. Já mám gulag. Už jdu. Já mám taky gulag. Jste retardi? Je dobrý to dám snad. To OK, jo, jste retardi. Pistolí, protože mi držím na boji Dobrý, já se taky umře. Jdu do gulagu. Já mám zase machine gun, já nechci kulomet. Já mám taky machine gun, vole, a k tomu ještě pistolku. Skurvenej bot, kámo. A to není bot ani, to je reálný hráč tohle. Vidíš, že jsme to. Právě jsem zabil porce, kámo, co úplně nejvíc lame zbraní. Merku? A kde je týpeček? Merku! Prdo, ty podrž to. Já musím revive tato idiota. Snažím se. Kryjte se, kryjte se. Au, zborec přímo za mnou! Chci ti pomoct. Ne, je to bot, je to bot, je to bot. Dal jsem ho. Ahoj. Ty vole! Co se děje? Bacha za náma, za náma, za náma! Nevystřelil se na 5 různých. Oh, já jsem mrtvý. Pomoc, pomoc, pomoc. Kde seš, Míro? Dělej. Budu vědět. A jdeme pryč radši i hned, jako. Jsme nejlepší, mi to klačne. Ondro, Okay, za náma. jo. A ty jsi zabil pádem z výšky. Za náma. Ondro, Odkud? za náma. Ale kde za náma, Tady. vole? Já nevím kde. Tamhle. OK. Dělej. Pojď za mnou, vole. Protože je přímo za mnou, kámo, musíme jít, dělej. OK, Byl dostali jsme anihilaci, vole. Totálně. Level máš furt jedno. Hovno. To víš, jak? Já nevidím svůj level. Jsi shit, jsi prostě shit, Míro, přiznej si to, vole. Já měl 5 killů, buďte sticha. Tak to je fakt hodně, kámo. Can't the problem, where we dropping? Jdem na boys? promenádu. Teď. Tak kde? Myslíš train station? Ne, promenáda, vole. Já to nemám v češtině. Já taky ne, vole, to není v taky ne, češtině. vole. To není v češtině, ta hra. Odkud si v tom případě vzal promenádu? To se jmenuje Promenade West, vole. Tak jako... To se jmenuje za Promenade West, tak co mám říct jinýho, vole. Promenade West. Až je v klidu, kámo. Mám taky kill. OK. Ten je s náma, ten důvod. Tam tady v baráku další. Hej, já jdu na prasáka, je tam... Oh. Je ten další, vole. O, mrtvé, dobrý. Je mental, kámo, týpeček je úplně idiot. Borec, tady. Kde? Obíhá to. Tady. Dobrý. Tady borec. Mrtvé. Mrtvé. Ty zahejtno. No Tak třikrát. ty jsi jaký, vole, sniper. Mrtvé. Já vidím. Už není. Mrtvé. Dobrá, to vylutu, ty No tak řiď, já budu střílet. Tak mi řekněte, kam mám jet.
prostě do zóny jako. Kámo, Jakube, doslova z toho řídil 1 sekundu a už si narazil. How much signal I need to cut across 8 lane? None? I turn now. Good luck, everybody else. Je brik. Enemy dropping into the AO. Armor, ten nalevo. Mrtvé? Ne mrtvé, ale... Kamo, lezeš mi do cesty, Rohyku. Oh, za mnou, za náma, back. Dáváš tu s pistolkou. Mrtvé? Teď se celkem savenu. Já vím. Počkej, já můžu. Finishing move. Co se děje, kámo? Tady Airdrop. vybuchly bomby, vole. Někdo nic typický den na Ukrajině. No asi tak. Au. Já už nemám too late, ty dobré mám teď. Mrtvé. Až teď, vole. Ale to, že je mrtvej, znamená, že je prostě dole, vole. Ok, Ne. tak může mi to se. Ale já bych nebral to skurvený auto, ono to je moc debilní. Tak, Jo, vidím. Dole. dobrá práce. Oh, back. Dostal jsem docela ho dost, kámo. Žiješ? Jo, ale tam je, tady. Mrtvej, Reloading. Dole. dobrý. Jo, je dole. Tady, no po mně. Jo, vidím ho. Mrtvej. Enemy wounded. No je dole, ale já nevím, jestli je mrtvej. Pravděpodobně jo. No, co, jo, teď už jo. Ty vole, tak teď jsem dostal 2krát, ale jsem zdechnul, ty vole. Trophy system online. Kámo, co tu dělají nálety, vole? Modro, No? přísám, že to nebude moc bolet. Tam nahoře týpeček přistál. Půjdem nahoru. Tady tam jsou lidi, hoši. Kde? A jde zóna, jdeme, je tu zóna. Au. Bacha. I'm reloading. Dostal? Kde je, vole? Jo, jde. A, Dole. back. Kurva, dostal jsem v gulagu. Do prdel. Mám tu 2 zlatý, takže ti hodím to normálně. A já padám za vama. Okej, tak pojď k tomu autu, já budu řídit. Dej mi tu zbraň, vole. Počkej, já ti dropnu potom. Safe zone. Gas is closing in. Mám ho. Dobrý, nice, hezky. Nezastavujem, jedem. Oh shit, další musíme zastavit. Tak počkej. Dělej, jdem dovnitř, pojď, dělej, dej mi. Tady. Ber to To po auto hlavě. vydává dost divný syčící zvuky, vole, to se mi nelíbí. To auta dělá, Ondra. No to auto právě jako zdravý auto Máš- nic moc nedělá. To auto fakt nedělá dobrý zvuky. Before time runs out to receive a discounted item. Discount, slyším dobře. Au! Někdo na mě jde tady? Marking enemy. Mrtvé. I'm reloading. Nice, hezky. Hoši, koukej, co má. Tak teď jsem dal ten nejlepší snipe na světě. Ty máš revolver? Koukej na to. Buy station price. Oh Hej, hoši, shit. pojďte za mnou, dějte. Au. Back. Kde, já chci otestovat revolver. Tady někde bude. Auto nepřátelský. Vidím ho. Jeden mrtvej, ale... No problém. Počkej, Kubo, jsi mrtvej? Gulag. Jo. They'll need V to gulagu. survive to redeploy. Prdele. Já jsem v gulagu ještě. Tak dělej, vole. Já bych rád. Kála jsem mu kouknul do očí a prostě se zmáčkl spoušť. Jo, pak se vezmi, že chcem díkuju. Changing mags. Tak ty jsi totální retard asi. Jsme tu. Jakube, No. Můžeme počkej, asi. Hlavně, že to je borec, kámo. Nevšiml jsem si. Mrtvé. Enemy Tam. UAV is online. Tam. A firm. Jo, tam jsou. Moving here. Ještě tam. Moving here. Tady někde jsou.
Au, dostávám, hodně. A dostávám airstrike. Je dole, snipe jsem ho. Já mám jeden náboj, kámo. Jeden mrtvej. Já mám jeden blák aspoň. Tam vzadu je sniper. Hernoku, nepušuj to, vzadu je sniper. On to je ještě od někud, kam, jo, on je tam někde vzadu. O, tady, borec, dobrý mrtvej. Jo, já jsem taky mrtvej. A dobrý, já mám gulag ještě. Helikoptéra. Gulag je zavřenej, Tři. vole. Co? Takže jsem mrtvej, hoši, sniper byl v okně. Kámo, kolik nás zbývá, vole? 13. Ticho, otočí se. Ondro? Sniper. Já jsem down, kámo. Je tam ještě další. Ze všech stran, kámo. On do baká, za tebou. Kde? Já ho nevidím. Ale je u toho pahorku. Ondro, vedle tebe! Tam je světlo za tebou teďka. Světlo sniperský. Ne. Do prdele, můj aim, kámo. Jsi nevšiml to světla. Já jsem nic neviděl, tam všechno vybuchovalo, vole. Ok, počkej, ale kde jsem se umístil? Čtvrtý? Tam dole. Ok. Do prdele. Já jsem to mysnul úplně, jakože totálně. Jakože si chcípl. Ne. Ale, no málem teď chcípnu, pomoc, prosím. Pomoc! Je tu někdo? Já, ty vole, ty si chcípl. Success means redeployment. Failure means Dobrý, lock in for the rest of the round. No more radio for the rest of the race. Login, Ondro login. No dobrý. Co je mám beloved. Kdo mi právě sežral tu snipu, vole, jaký blbeček. Já si tu nemám. Jo, seš si jistý. Peču. No, A to je útočná puška, ty vole. to je snip, ukáž. To druhý. Dobré, co stane? To peči. Kámo, já stojím vedle vás a mířím na tebe tou snipou. A se někomu krade SMGčko. No, jaký kop. To je zmrt, ne? Jakoby můžeš přestat líst před lidi, když sakra střílej. Já to bys mohl, vole. Žid. Co to ten granát? Do prdele. O, tady je další. Oh shit, tam je týpeček. Vaši pomoc. Jo, to hajzla taky vidím, ale nevidím. Dostala jednou. Dostala po druhé. Oni. marking enemy. Kája zrovna odskočil. Hoši za náma. Kde? Já ho nevidím. Je tam. Auto. Kde? Tady, vole. Oh!
okně přijel. Self revive, dáme si self revive. Back, za náma. Ty jsem právě málem nechal. Jsem mrtvej. Musím se zeptat, co se to právě stalo. Já mám tušení, ale jsme všichni přijeli. mrtví. Já jsem byl zajet. Dobrý, já jsem v gulagu, hoši. Já už nejsem v gulagu, ale. Jakube, Ty jsi nerad to marnej, říkám. kámo. Ty jsi... Kubo, ty vole, kdybys prohrál. Co se stalo? Můžu se zase. Jsem živej. Podle toho, jak to Ondra řekl, tak to bylo těsný. Ani ne. No. OK, možná trošku. Jestli tě můžem koupit za 4000 za redeploy, počkej. Bohužel nemáme 4000. Kuba nemá dost Kolik peněz. máte? Jo, ale ty jo. Ty máš 4000. Koupím tě, Ondra. Musíme ale k tomu košíku asi. Ne. Nevěřím. Fakt, vole. Musíme ke košíku. Ne, to není pravda, kámo. Ale je. Už jsou tak V drazí. blízkosti nás asi 100 metrů, tak Nemá někdo nějakou Někdo zbraň? padá. Watch the skies. jo, Ondro. Slyším tam tě směrem něco. Jo, můj heartbeat sensor, ale myslím hlas. Ale moje uši, jo. Můžu máš technologii než tobě. A moje oči už taky, jelikož tu vidím, jak tu lítají náboha. Jo, ale můj heartbeat sensor pořád nic nehlásí. Hej tak, kámo, Jakube, pomoc. Aha. Kam tak Kde týpeček, jste, vole? Zase chcíp týpeček mě snipe na 300 metrů. Ej, Joši, pak mě redeployněte, až budete mít dostatek peněz. Jakube! Jo, dobrý. Jakube, to fakt vypadá jako, že hraje bot. Hernok, máš 10 litrů skoro, Nevadí. dík nejbližšímu košíku a kupně. Počkej, vole. What? OK, dělej ser na ně a... Teď tě trefí, Jakube. Debile, kámo. To je fakt idiot. Potkáť. Musel si stát v tom fucking okně. Já mám to fakt mental. 29, bože.